Tak já vás zdravím všechny. Tadyhle v tomhle videu uvidíte reálný konflikt mezi mnou a mým psem, který vznikl kvůli tomu, že můj pes mi chce jakoby zakousnout králíka tam, jo. Což já opravdu nechci. Takže já bych chtěl tu situaci trošku dozebrat, protože jednak se to málo kdy zachytí takovýhle věci. Není tam vidět, druhak tam není vidět všechno. Takže bych chtěl říct, co tam vlastně dělám já a proč to dělám a jak se chovám v tu chvíli. Protože si myslím, že to je důležité lidi, kteří nemají zkušenosti, nebo tohle jsou věci, které se neučí zkrátka. Takže teďka přišel můj pes buzerovat tam králíka. Ale to mě nevadí. Koukat, to se může, jo. Ale ne lovit. Ne rozbírat králíka. Což udělal teď, to byla chyba. Chlap se mu nabocas. Chlap se mu nabocas, aby si to uvědomil. A následně bez emocí mu dávám najevo svoji nevoli. Teďka se děje to, že pes si uvědomuje svou chybu a přišel se mi omlouvat. Já mu dále dávám najevo svou nevoli, tím, že se k němu točím zády. A dávám mu slovní povel a jde prostě pryč, že ho nechce vidět. Tenhle stav chvilku ještě to jsem zachoval. Podotýkám, nejsem na emocích, jo. Teď jsem mu dal povel sednout a pochválil jsem mu. Dal jsem mu povel, ať odejde. Ne. Takhle by se měli řešit jakoby situace, jo. Ten pes... Ten pes to takhle prostě chápe, jo. Takže teďka v tomhle videu bylo poprvé, že jsem použil jakoby zaznamenáno, že jsem použil nějaký násilí na psa. Bylo to tady nutné, aby si uvědomil, že já si absolutně nepřeju, aby se těm králíkům něco stalo. Králíkárna tam je do tohoto záznamu s králíkama, už tam je týden, 6 dnů tam je. Je tam asi 6 dnů a 6 dnů už trvá jakoby výcvik mýho psa, aby si zvyknul na ty králíky, jo. Ty králíky, respektive mýmu psovi bude 8 let. Takže a od malička se nesetkal se žádnýma domácíma zvířatama, jo. Kromě slepice, kterou mi teda taky zardousil, ale o tom by bylo jiný video. To mi udělal na schvál. To tady ne, tohleto udělal prostě tím, že byl vyhecovaný emočně vyhecovaný, tak se neudržel a chňapl mi po ním. Slepice mi zardusl z pomsty, to se mi mstil. Po tomhle incidentu musím říct, že se mi dneska, prakticky celý den jakoby, no, trošku víc dolejzal než jindy, jakože. Přes noc mě spal přímo u postele, kde by mohl, tak se vlezne pod postelí. Jo, prostě. Uvědomuje si svou chybu a... ale musel jsem to udělat, jo. Přišlápl jsem mu ocas na férovku celou váhou, jo, protože jinak nemá smysl. Podotýkám, že pod ocasem měl dokon, takže opravdu mě to bolalo. Věď! Ale jenom imitovat. To dělá běžně. A za tady to byste vlčáka neměli trestat, jo. To je prostě jejich přirozený chování, jo. To je prostě zděděný po vlkovi. Taková situace, když pes jakoby na vás takhle vyjede, vrčí na vás a to, tak ji nikdy negradujte, jo. Nikdy neutíkejte, ale nikdy negradujte, nikdy pod emocema toho psa za to nějak netrestejte nebo nenapadejte.
Jo, nikdy nejednejte pod emocema. Musíte být vždycky v klidu. Naučte se ovládat své emoce, protože pod emocema prostě při tom, v tom konfliktu neustále přemýšlíte. Teda pod emocema. Když nejste pod emocema, tak neustále přemýšlíte. Je to takový rychlý sled myšlenek. Přemýšlíte nad tím, co se děje a co budete dělat vy. Jo? A navíc jakoby nejednáte ani pod strachem, ani z nasrání. Prostě tu situaci řešíte logicky, jo. Ten pes si tohohle toho všímá, jo. Pes si tohohle toho všímá, jestliže takhle budete jednat, tak je všechno v pořádku. Vy si včas uvědomíte, jo, kdy máte jak změnit chování, jo, v tom konfliktu. Když to já znám takový ty jednoduchý vyprávění, jak na mě pes zavrčí, skočím po něm, a půjde k zemi a já nevím, co ještě všechno, to si pes nemůže dovolit a takovýhle hovadiny, jo. Já nevím, jo. Je to každýho věc, jo. Úlčáka tohleto ale neskoušejte. Úlčáka to neskoušejte, protože to si pak už jako nemusíte nikdy víc dovolit, jo, taky, jo. Pokud máte hodně dominantního psa. Takže se mějte pěkně a teďka vám ještě naposledy pustím ten záznam už bez jakýhokoliv komentáře. Mějte se. Ne. Věď.